Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Na závěr zpráv ještě nahlédneme do sálu Klatovské radnice. Uskutečnil se tam 17. Mezinárodní festival komorní hudby, tentokrát s podtitulem Letní pozdrav z Asie. Tento večer se má právě nést v duchu jeho čínské moře. Jeho krásy má nám zobrazit jedna řeky, přírodu i to moře, ale vše vám řekne paní Naomi Gano. Já vás srdečně vítám na dnešní koncert. Já si ještě představím moju výbornou přítelku. A je to vynikající pianistka, vynikající skladatelka v jednom. Volá se Huang Tiqiu An. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.